Takže já vám zkusím popsat, jak by měly fungovat nové šablony v nové verzi frameworku. Respektive to, co tady budu popisovat, tak to už ve frameworku funguje. Alespoň poslední verzi. A pojďme na to. Jak když věděl, že přijedete s Davídkem, ano, tak se takhle nepodepisuje. Ale věděl. To jsem viděl a to už jsem měl, to jsem mohl změnit. No, pojďme dál. Takže, já tu. Ale víš co? Ne. Budeš to odklikávat, jo? Já prostuji si, kde je mezerník. Pracuji to hlavou vždycky. Už mám ruku na mezerníku. A nemáháme je použít. Proč vůbec jít do nějaké tvorby nový šablon? Jaké jsou důvody? Sare jsou vtedy. Zvlášť mezerníká. Jo, uši. No, ale tak počkej, tak já s tím jsem, jak bude. Já snu tam. Jo, tak to je jedno. Já aspoň vidím, no, dobrý. Já vím, že teď to budeš překlikávat přes ten projektor, jsem si zpátky. Bylo vůbec. Ne, tak si tam sedni a já si sedu tamhle. Tady se mi sedělo dobře. O čem jsme to bavili? Jo, ty nový šablon. Já ještě. Zatím mi odklikávají. Ty piješ víno. No to já. Já jsem, protože když přinášel, tak mi hlasal. Aby jsme to popsali, proč vůbec jsou potřeba nějaké šablony, tak lepší než uvažovat nad nějakým prezenterem a jak se to dá, jak by to mohlo fungovat, tak je lepší začít úplně od začátku, co vlastně potřebujeme, aby ta webová aplikace dělala. Co potřebujeme? Jo, my potřebujeme, aby jsme vykreslili nějakou hotovost. Jo, takže pojďme dál. Toto je nějaká hotovost stránka, kterou chceme vykreslit. Tu stránku si můžeme jako v šabloně kreslit místo, kde jsou nějaké proměny, dáme proměny. Tady není žádný problém, pojďme dál. Jenomže těch HTML stránek je samozřejmě strašně moc. Co děl? To se mi říká, že si někdo všichni. Si všichni, že jo? To do toho vědě se nepasuje, ale nevím, že jsem do hora prdel si tam. Já jsem jako se jděte si na prdel. Jde si to. Je v pořádku, přihlásit nesprávnou událost. Já jsem se těšil, že já můj kolo neviděl tam přes tyčeva, víš? Špatně napsané handle. Díky. Musím desítky budou kam? Tady. To za myslí. Vždycky jenom něco jako u mě. Jo. Když to nebudeš chtít říkat. Jo. Ale to bylo takový překvapující. Ale je strašně dobrý, že takový ten seznam, co bude nás. Jo. To se ještě lepší, mít takový to cvakátko do ruky. No. Nebo na mobilu. Že jestli se člověk hraje. Ale jde. Počasí, jo. Já myslím, že... Můžeme. Mám ho, ale... To je někde nejště. No, tak já to mám na mobilu, když ne. To je jedno, můžeme pokračovat. Budeme pokračovat. Všechny ty stránky... To je jasný, to, co tady já popisuju, jsou věci, kterými si prošel každý, kdo někdy, když si začal vytvářet webové stránky, zjistil, že vytvoří x webových stránek, to ne. Co? To jsem nedělal já. Provovací kolečko. Máme již ruce, víš. Aha. Tak zjistil, že všechny ty stránky jsou v podstatě podobné. Já to zkusím. Tady je trošku problém s údržbou těch stránek, protože v okamžiku, kdy se tam opakuje všude ten stejný kód, že jo, tak není to úplně dobrý a člověk uvažuje nad tím, jak to zjednodušit, ale na druhé straně toto je ta nejjednodušší varianta, jo? Že prostě máte, že máte pro každou stránku, pro každý typ stránky, že máte celou tu šablonu, tak to je nejjednodušší a můžete si každou libovolně upravit a vlastně neřešíte žádný problém, kromě té duplicity. Jenomže samozřejmě programátor uvažuje nad tím, jak si to zjednodušit jinak, aby nepsal nic dvakrát. Uvědomí si, že v podstatě každá ta šablona je stejná, liší se tam jenom nějaké části, tak přemýšlí, co s tím dál. Pojďme zkusit, co s tím dál. Jo. No, on zkouší myší, jako. Jo.
Rolovací kolečko? A levím to ne. Ono možná musí být blízko, ne? Rolovací kolečko to ne, tak to ne. Tak zpátky, backspace. Tak to samozřejmě spojíme, že? Takže na začátku dáme include header, dáme include footer, možná nějaký ten sidebar a všechny ty stejné části vlastně nahradí. Vyjmeme do nějakého souboru a tady to nahradíme nějakým tím includem. Já jsem to nazval princip dry, to jako don't repeat yourself, prostě abyste neopakovali stejný kód na více místech. Ono je to pomoc jenom zdánlivá, protože v každé šabloně budete muset opakovat to include header, include footer, include sidebar. Samozřejmě je pravda, že tím jako se zvýšila ta entropie, nebo prostě píšeme toho textu méně, ale pořád to není úplně přesně to řešení, protože člověk uvažuje, jak se zbavit tady toho opakování. Tu hlavičku máme nějaký header, tu patičku máme nějaký footer. Tím nám vznikal takový druhý problém, který si možná spousta programátorů neuvědomuje. A to je ta situace, kdy my jsme vlastně rozřezali toho pacienta na půl. My máme hlavičku, která začíná nějakým HTML, je tady nějaký head, je tady načatý body. A pak máme patičku, kde se to body dokončí a dokončuje se to HTML. Jako zdánlivě člověk by si řekl rozříz, když jsme textový soubor na půl, není v tom problém. Ale on v tom je obrovský problém. Prostě jakmile přistoupíte k tomu, že takhle řežete šablony, tak jak se trochu zkomplikuje web, tak nejste schopni prostě udržet ho, aby byl validní, aby byl v pořádku. Protože těch částí obvykle bývá víc a vy přesně nevíte, tady se uzavírá nějaký div, který někde jinde byl začát, nejste schopni to dohledat, vznikají, objevují se vám ve stránce nějaký divy, který nevíte, odkud se berou, kde tam vznikají. A prostě tento způsob, že se rozřízne dokument jakoby skrz, tak je velmi neefektivní. To je něco podobného, jako když jste operovali pacienta, potřebovali mu vyjmout slepé střevo, tak vždycky ho operujete a berete ho po orgánech, vyjmujete ty orgány jako celek, nikdy neuděláte to, že byste to přeřízli motorovkou na půl. Přesně v místě, kde je ten slepák, ten vytáhli a pak se ho snažili kanagomem slepit. Prostě tento způsob dělení je velmi nevhodný. Navíc, kdybyste to chtěli editovat ty šablony v nějakých nástrojích, oni můžou mít tendenci ty neuzavřené věci vám uzavírat, můžou vám to dělat neplechu. Nejlepší způsob je, že rozdělit aplikaci na jednotlivé šablonky, na jednotlivé části tak, aby každý jednotlivý blok byl syntakticky validní. Neříkám vyloženě HTML validní, ale syntakticky. To znamená, každý blok, který je uzavřen, tak byl zároveň v tom bloku otevřen. Protože pak dosáhnete té věci, že můžete web prohlásit syntakticky validní v ten okamžik, kdy každá část je syntakticky validní. Když byste ty šablony řezali takhle na půl, tak to nedokážete vlastně posoudit nikdy, dokud nezkontrolujete všechny vygenerované stránky, což je v podstatě technicky nemožné. Takže tento způsob bych zavrhl, zkusme nějaký další způsob. Já nevím, jestli navrchnu dolů. Takže uděláme další způsob. Tady už jsem se tomu vyhnul, takže existuje nějaká šablona, která jako celek je v pořádku, všechno, co je otevřené, je uzavřené. Zde si nainkluduje nějaký head, zde si nainkluduje nějaký content. Oba dva ty objevné ty počávaly jsou syntakticky validní, parádička. Nicméně v tuto chvíli už vlastně vím, že jsou tři šablony. A teďka je otázka, jak takovou stránku poskládat. My víme, že vždycky se mění ten content. Prakticky na každé stránce jiný content. Prakticky na každé stránce jiný head. Page zůstává, občas se změní něco jiného. Jakým způsobem to postihne? No tak asi nejjednodušší řešení je takové, že prostě toto bude nějaký layout a my vždycky určíme na úrovni presenteru, co se bude načítat do head, co se bude načítat do content. Ten content může určitým způsobem se automatizovat. Tento způsob, když použijete, tak už jste zase o kousek dál, už to bude zase něco lepší. Ale zjistíte, že hodně logiky, která se týká vyloženě šablon, se vám přesouvá na úroveň presenteru.
vy nemáte na úrovni, na straně šablon dostatečný způsob, jak vyjádřit, jak se ta stránka má poskládat. A musíte to řešit pomocí toho, že nastavujete něco na úrovni prezenteru, co se má kde vložit do jaké úrovni. Bylo by šikovnější, kdyby to člověk dokázal popsat nějakým jednodušším způsobem. Takže já postupím zase kousek dál. Další možností, jak se udržet této jednoduchosti, je použít dědičnost. Takže já vycházím úplně ze stejné stránky, jo, mám tady nějaký head, tady mám nějaký blog, je jedno, jestli to nazvu input nebo blog, a potom mám druhou stránku, kde já si tyhle ty bloky přepíšu. Řeknu si, do contentu vlož tohle, do headu vlož tohle. V tuto chvíli mně stačí, když prezenter nainkluduje tuhletu šablonu. A tahle ta šablona mu řekne, že ona je potomkem, že dědí tady z této šablony a upravuje dva její bloky. V tuto chvíli se dosáhlo toho, že nepotřebuju, abych na úrovni prezenteru nastavoval nějaké proměry. Prostě já si tím šablonovacím jazykem naprosto vystačím, abych popsal tu stránku, kterou potřebuju mít vykreslenou. Tady by ještě mělo nás, ještě předtím by mělo být asi uvedeno třeba extends page, aby bylo řešeno, že tahle ta šablona dědí z page. Takže je to page a do dvou míst tady vložím nějaký svůj obsah. Oproti tomu klasickému two-step view, kde je vždycky layout a content, je zásadní rozdíl v tom, že já můžu v jedné šabloně ovlivnit dva bloky na jednu. Jo. Klasicky to bývá tak, že mám jednu šablonu, tady se inkluduje content, který je v druhém souboru, tam mám obsah toho contentu, ale už nemůžu ovlivnit něco jiného. A zpravidla na každé stránce potřeba ovlivnit title, který je v headu. Takže ten title, protože mám možnost contentu ovlivnit, tak ho dávám někde do prezenteru a zase se mi zanáší nějaká neschopnost, nebo něco, co šablonovací systém nedokáže postihnout, tak najednou musím řešit na úrovni prezenteru. Ta dědičnost může být vícenásobná, to znamená, já můžu mít nějaký page, potom můžu mít nějaký prostředek, který podědí content, přidá do contentu nějaký nový blok, potom můžu mít tu finální šablonu, která dědí ten zbytek, upravuje jenom ten jeden blok, nebo upravuje nějaký jiný blok. Takže ta dědičnost může mít několik levelů. Z hlediska toho prezenteru mě stačí načíst content, a on už sám popíše přesně vlastně, co se má dít, co se má kde upravit. A je to naprostá úspora, nic se neduplikuje, jo. Já prostě všechny tyhle ty věci tady si vyčlením, kde budou nějaké místa, kde se dá něco zapisovat. Tady si něco zapíšu a když mi něco nevyhovuje, tak jsem schopen udělat ještě jednu šablonu, kde jakýkoliv blok můžu přepsat. Já bych trošku tohleto, ještě se vrátím. Tohleto, pokud se trošku zajímáte o ty dějiny šablon, o tyhle ty možnosti, tak jsem vám asi neřekl nic nového. Já jsem to spíš opakoval z toho důvodu, že chtěl jsem vysvětlit, proč je ten systém dobrý. Ale dobrý z toho důvodu, že já jsem schopen tu šablonu popsat čistě tím šablonovacím jazykem. Čistě v tom HTML, aniž bych nemusel nastavit nějaké proměny někde, aniž bych nemusel dát nějaké inicializační soubory. Prostě tímhletím jazykem jsem schopen popsat tu šablonu, jsem schopen upravit libovolné části v té šabloně. To znamená, já můžu mít šablonu, kde platí z pravidla, že obsah se skládá z nějakého sidebaru a něčeho vedlejšího. A když budu mít stránku, která je výjimečná a tam ten sidebar není, tak já si ho prostě podědím a dám ho třeba prázdný. Takže popis té šablony tímto způsobem naprosto eliminuje potřebu do toho nějak zasahovat třeba ze strany prezentem. Když já jsem v podstatě tohleto implementoval do Nete asi před půl rokem odhadem. Ale pořád to bylo jako ve stádiu vývoje a ten důvod byl takový, že kolem toho je strašně moc otázek, které musíte vyřešit. Představme si následující věc. Tady do nějaké proměny dáme nějakou hodnotu. Vytvoříme nějaký blok. Tady dáme nějakou další hodnotu, vytvoříme nějaký další blok. Tady proměnou vypíšeme. Otázka je, bude ten blok fungovat takovým způsobem, že odstíní ty proměny, budou tady fungovat jenom lokální proměny, nebo
naopak každá proměna bude jak dosažení, bude ten var dosažení uvnitř toho bloku nebo nebude. Pokud má být, musí to nějak specifikovat, nebo bude tam dosažení automaticky. Pokud tam bude dosažení, pokud já tady ten var změním, změnil jsem tím ten var, který byl tam nahoře, co se vypíše tady? To jsou otázky, které poměrně těžké řešit, respektive ono existuje strašně moc řešení, které tomu můžete dát. Můžete vymyslet jakýkoliv smysl, můžete udělat implementaci, která bude fungovat ve stylu JavaScriptu. To znamená považovat tohleto jako proměnou, která platí vždycky jakoby dál. Uděláte prostě přesně tak, jak je JavaScript. To znamená, skutečně tady, když se vypíše ta proměna, tak se vypíše ta 20. Rozhodnete se, jestli to bude jako bar, nebo ne. Uděláte prostě přesně chování JavaScriptu. Nebo budete implementovat něco, jako jsou v PHP 5. ty kožury. Jo, uděláte to na diskuse. Nebo to úplně odstíním. Prostě každý blok je barem sám pro sebe. Když já tady nastavím nějakou proměnou, tak mimo blok není viditelná, stejně tak v bloku nevidím proměny, které jsou uvnitř. Tohle byla obrovská otázka, jak to řešit, jak mají být vlastně ty proměny jednotlivé viditelné, aby to fungovalo tak, jak člověk očekává, aby když začne používat bloky, tak aby nenarážel na problémy, které existují. Třeba já jsem zmínil ten JavaScript, tam je takový problém, že když vlastně vytvoříte jako uvnitř nějakou množenou funkci, tak je tam problém s this, jo? Že vlastně this se vám jako přepíše. Což je bug JavaScriptu, nebo návrhu toho JavaScriptu. A nechtěl jsem, aby tady podobné bugy byly, aby prostě to chování fungovalo. Jakou techniku zvolit? Jo? Já jsem si v průběhu naimplementoval několik možností. V PHP lze udělat všechno. Jo? Kteroukoliv variantu si myslíte, že to bude fungovat, všechno lze implementovat, je to zhruba stejně složité. Fakt šlo čistě o to vymyslet, jak když tady nastavím proměnou, jestli vevnitř bude viditelná, když ji změním, jestli se změní tahleta, nebo se změní jenom lokální a tak dále. Já jsem hrozně dlouho přemýšlel, jak to chování nastavit, jaké zvolit parametry. A já jsem si říkal, že v šablonách, To je v podstatě, to byl ten rozhodující věc, že v šablonách se neprogramuje. Je celkem jedno, jestli jste velká firma a máte na šablony kodér, nebo jestli si děláte web sám, protože běžně člověk, i když si dělá web sám a píše šablony, tak přehodí v sobě nějakou vyhýbku a uvažuje jinak. No. Já bych tady dal takový příklad, který se netýká přímo PHPčka, ale spíš C-Sharpu. Programátoři v C-Sharpu preferují v šablonách používat Visual Basic. A ten důvod je takový, že prostě jak dělají šablonu, tak je to pro ně... Já se teda zeptám, jestli tady nějaký Borek je. Jako Basic ne, určitě, já osobně ne. A dělá, jak děláš šablona? Třeba Aleše Rubička jsem slyšel, že ten preferuje Visual Basic, takže určitě jsou takový lidi, kteří to tak dělají. Tak si mi to v podstatě potvrdil. Jak hrál Matony? Já bych si dal lesík. Principálně jde o to, že vy když si napíšete šablonu, tak to není programovací jazyk, ale to je prostě nějaká prezentace nějaké stránky, to je HTML, který doplníte o velmi jednoduchou logiku. Ta logika nemůže být složitá, protože jakmile do šablony dáte nějakou složitou rozhodovací logiku, tak sami cítíte, že ho tam nepatří, že to prostě není úplně v pořádku a je snaha tu logiku zredukovat. Takže já když se vrátím sem, tak vy nebudete nikdy takhle přiřazovat variable. Proč přiřazovat v nějakým bloku variable? To už zavání něčím, co by tam být nemělo. No? Takže v šablonách se neprogramuje. A já si myslím, že v šablonách by se, pokud se používají tyhle dvě syntaxe v šablonách, tak je něco, co není úplně v pořádku. Já jsem se pokusil zjistit, proč lidi používají tyhle dvě syntaxe. V různých kódech, které jsem kde měl k dispozici, že mi třeba někdo poslal, že mi potřebovalo najít nějaký problém a tak. A zjišťoval jsem, že tento kód se používá z toho důvodu, aby se dalo načíst nějaká kontrola, aby se dala vyrenderovat. Že se do toho napíše nějaký kontrol render.
tohle přiřazení se používá kvůli tomu, abych si nastavil nějaký meta tagy nebo nějaký title nebo něco takového. A ještě se tenhle syntax používá tehdy, když máte nějaký cyklus, nějakou iteraci a chcete tam napsat nějakou podmínku if a break nebo if continue. Nějaký debug taky. Nebo nějaký debug nebo něco takového, tak si to zapíšet. Já jsem si říkal, že mi prostě chtělo to udělat tím způsobem, aby tyhle ty dvě věci se mohly zrušit. Já neříkám, že je potřeba zrušit, ono navíc kdokoliv se může přidat, jak by se zrušili, ale prostě aby se tyhle dvě věci, pokud jsou šablony, tak aby se to považovalo, hele, to je chyba šablon, že to musím použít. Proto jsem přidal do šablon if, nebo break if a continue if, což je makro, kde je jakoby if, ale když já máte nějakou podmínku, tak se to break nebo continue se dá. To máte. Je to. Tak, a můžu vás prosit o kolu? Přidal jsem do šablon widget. Ten název widget není definitivní, ale ten by měl řešit to, že potřebuji do nějakého místa do šablony přidat nějakou komponentu nebo něco odjinud. A když jsem přemýšlel nad tím, kdy vlastně potřebuji používat takhle proměny, kdy si inicializuji novou proměnu, tak jsem přišel pouze na for each. A když udělám for each a mám tam nějaký cyklus, tak je tam for each nějakou proměnu, kterou jsem dostal, as, a ten jeden prvek, ten item, a to je vlastně proměna, kterou já generuji. Já se vrátím zpátky. Já se vrátím zpátky semka. Kdybych já tady měl nějakým způsobem... Kdybych já tady měl nějaký for each, zde v tomhle místě, tady by byl start for teacher, a ten for each generuje nějaký item, a zde bych dělal end for each, tak automaticky očekávám, že ten item tam bude. Takže určitě by to mělo fungovat tak, že uvnitř bloku je vidět ta proměna, která byla inicializována z menu. 100% jo. Ale co když se to všechno odehrává tady? Já tenhle ten blok podědím. To znamená, že zde mám nějakou proměnu, která tady byla vytvořená. A už je tam trošku zmatek, jo? Co když já tady nějakou proměnu podědím, něco tam zjením, nemůžu tím poškodit chování toho bloku zvenku. Co když tenhle ten blok začne používat nějakou proměnou a každá proměna zvnějšího bloku je viditelná vevnitř. Já podědím blok, zde omylem použiju stejnou proměnou, tím bych mu ji pozměnil a zde už by ji měl pozměněnou, to by nebylo dobrý. Takže ve finále to řešení je takové, že každá proměna, která je definována ve vnějším bloku, je dostupná i uvnitř, ale pouze pro čtení. To znamená, když zde zapíšu 20, tak tady se mě vypíše 20, ale tady se mě vypíše 10. Já ve vnitřním bloku můžu tu proměnu používat, ale nemůžu mu ji měnit. Neplatí to pro objekty. Objekty můžu měnit, protože ty se automaticky nekolují. A teďka i tam měníš v podstatě. Prosím? Ty tu desítku přepisuješ na 20, až ji měníš. Ty máš lokálně. Já kdybych tady lokálně zápis, celkově jenom čtení. Jde o to, že nepřenese se do toho ta proměna jakoby referencí. Jako zapsat jde, ale jako globální nezmění. Můžu ji zapsat. Při výstupu z bloku se dá jako klasicky v PHPčku. Je to jako funkci, parametr. Prostě lokální funkce, lokální proměna je lokální. Přesně tak. Každá proměna je lokální, ale je jakoby automaticky inicializována na tu vnější.
já jsem to zkoušel, zkoušel jsem to dělat nějaké weby, osvědčilo se mi to jako, že to je to chování, které je asi naprosto nejlepší, protože v 99% případů to dělá, co by člověk chtěl. A vznikají samozřejmě situace, i když je to 1%, kdy to není přesně to, co je potřeba, aby bylo. Ale prostě tím, že to je to 1%, tak je to prostě úspěch. Já jsem chtěl něco, co by bylo drtivé většině případů prostě jednoduché pro člověka, který není programátor, nebo pro člověka, který momentálně neuvažuje programátorským mozkem, protože koduje šablonu. Kromě toho je tady další věc, dynamické versus statické. Mám tady dynamika, stojí výkon, ale je fajn. Představte si, že bych zde, a to je naprosto legitimní případ, že bych tenhle ten blok uzavřel do if, jestliže nějaká proměna, třeba jestliže jazyk je anglický, tak bych udělal takovýhle blok, else udělal bych jiný blok. Takže bych dynamicky mohl rozhodnout, který blok se použije, že by tady nebylo řešeno já. Hele, dědím blok s tímto obsahem, ale mohl bych se dynamicky rozhodnout podle nějaké proměny, jestli ten blok budu dědit nebo nebudu. To je PHP dynamický jazyk a samozřejmě to svádí k tomu takovouhle věc tam použít, jo? Aby vždycky prostě všechno se vyhodnotilo dynamicky a aby nebylo řečeno jasně, hele, tento blok budeme používat, aby se mohlo říct, podle nějaké proměny, třeba podle jazyku, se rozhodnu, jaký blok tam bude použít. V podstatě takhle to fungovalo poměrně dlouhou dobu, ale může nastat tahle ta situace. No? Toto je ta layoutová stránka. Ta layoutová stránka má nějaké dva bloky. Tady nahoře použité, tady má nějaký třetí blok. Tohle je ta stránka, ta která dědí z toho layoutu a bloky přepisuje. Ona jednak připisuje blok C, ale zároveň připisuje i ty bloky A a B. Dokonce zde v této situaci dochází k tomu, že ty bloky A a B jsou použity dvakrát, jsou použity tady nahoře a budou použity i v tom C. Vy si jenom představte, že to připisování znamená, že do toho C se vloží tohleto C. A co rekurze? Prosím? Co rekurze? Co bych byl teďkon? I rekurze, tomu se dostane. Se vloží do tohleto a zároveň se změní A a B. Vy si třeba řeknete, toto je naprosto blbý příklad, protože proč bych dovnitř nějakého bloku vkládal bloky, které ještě navíc přepisují bloky, které jsou tady mimo C. To je blbost. Není to vůbec blbost. Představte si, že tohleto je title. A tohleto je H1. A já chci, aby H1 obsahovala to stejný co title. Těma blokama by to mělo jít vyjádřit, jo? Já tady prostě udělám si nějaký obsah, tady si dám H1, tu H1 si dám do bloku title, čímž vlastně přepisu tady title, takže tady se objeví stejný title jako v H1. Proč ne? Může to tak fungovat, mělo by to tak fungovat, může to vypadat trošku jako na první pohled, jako že to je šílené, ale když uvažujete v těch blocích, proč by to nemělo fungovat? No, a teď si představte, jak se ten script zpracovává. Tak nejprve zpracujeme tady ten blok, ten soubor. Pak přijdeme zpracovat ten soubor. A abychom mohli vykreslit ty bloky A a B, tak potřebujeme znát ty bloky A a B, jak jsou definované v tom C. To C se zpracovává až pod nima. Vykresluje se až pod nima. Takže já v tuto chvíli nemůžu vědět vlastně, co to Ačko je, protože teprve až začnu vykreslovat Cčko, tedy tohleto, tak tady zjistím vlastně, co mám být Ačko a Bčko. Takže bych to musel řešit tak, že prvně vykreslím fyzicky celý tenhle ten blok, uložím si to do nějakého bufferu a až začnu vykreslovat tenhle ten blok, tak budu vědět, co tam patří. Tady můžou být bloky, které se třeba vůbec nebudou vykreslovat, které bych musel zpracovat. Ale hlavně, ukládat něco do bufferu je šikovné pro stránky úplně takového běžného charakteru. Ale jak máte nějaký dlouhý výpis nebo něco takového, tak tím jednak
hrozí nebezpečí, že tím zabijete paměť a ta stránka si kvůli paměti nespracuje. Potom ta stránka se může zesadu poslat, až když je kompletně vyrenderovaná. Což je, řekl bych, z uživatelského hlediska obrovský průšvih. Tohleto, tento způsob nemůže fungovat. Jo. Dalo by se to poměrně snadno vyřešit, že by ty bloky A a B bych je vyjmul z D, tady bych je definoval a tady bych dal jenom include, čímž bych to vyřešil. Takže vlastně rozeznáváme top level bloky, tedy bloky, které jsou definované na top level, a pak rozeznáváme bloky, které jsou definované uvnitř, a podle toho se jinak bude ta situace chovat. Což je úplně napité. Jako aby člověk musel uvažovat nad tím, který blok je top level, a zjistil, že má nějakou chybu, že se mu něco chová jinak, prostě tak to nemůže fungovat. To je pro kodéra. Toto je řešení pro kodéra. A pro toho kodéra to musí fungovat naprosto transparentně. A on nemůže uvažovat nad tím, aha, já to musím definovat tady a tady dát input, protože kdybych to takhle udělal, tak se mi to vykreslí jinak. Tak to není jednoznačné. Já nevím tady našou magii, kterým budu definovat. Dál bych se dělat nějakou magii, jo, ale to, že to vyfknu nahoru, je taky magie. Jo. No jo. Prostě takové řešení je naprosto špatné. Tak jak to řešit jinak? Jaký použít jiný přístup? No, dá se použít přístup ten, že ty bloky se vyjmou automaticky. To, že já si definuji tady několik bloků, tak on už automaticky bude brát, hele, tady mám Ačko, tady mám Bčko, tady mám Cčko. Tak jak vy to vidíte, kouknete, víte, kde je Ačko, Bčko, víte přesně, co dosadit, jo. Děcko by to zvládlo poskládat na správné místo, tak to zvládne ten systém. No ale teďka přijde otázka, co když tady je if lanky něco, tak AB, LZE jiné AB. To je věc, kterou já můžu vyhodnotit teprve v okamžiku, kdy vykreslu to Cčko. Takovou konstrukci bych zacházel. No, obecně. Čím dáte do toho systému větší volnost, tak tím víc potom můžete splakat na výdělkem. Takže prostě tu dynamiku jsem z toho zrušil. A místo dynamiky, to jsem někde už... Jak moc kážeš. Upřednostnil jsem jednoznačnost. Tak, že vezmete jakoukoliv šablonu, můžete jakkoliv popřiházet bloky, může to udělat kdokoliv, může vám kdokoliv šáhnout do šablony a bude to furt generovat stejný výsledek. Díky tomu každý blok na každé stránce může být vlastně jenom jednou. Nemůže tady být žádné if a podle toho ifu definuji jiné takové cčko. A může to mít vevnitř vlastně to bloku, že? Cčku prostě může normálně definovat. Ano, ale ty můžeš, ale nemůžeš se rozhodnout, že vytvoříš takový nebo takový. Já bych to pro PHPčka, že bych to přirovnal k tomu, že uděláte třídu a ta třída má metody. A v PHPčku nemůžete před metodou napsat if něco a else a definovat dvě metody. Ale kdybyste chtěli tohleto vyřešit v PHPčku, že budete definovat metodu podle něčeho, tak by to šlo. Šlo by to udělat tím, že ve chvíli, kdy inkludujete přes require nebo include, tak si můžete vybrat, že nainkludujete buď to jeden soubor nebo druhý soubor. A to je přesně ten stejný způsob, jak můžu řešit tady. Já jsem tady vždycky dával příklad, if lang je English, tak tyhle bloky nebo jiný bloky. Jasně. Úplně přesně tohleto vyřeším tímto způsobem. Já tady mám nějaký content, tady mě chybí to extent, a on se podle, a ten extent, to, kterou šablonu on bude, se které bude vidět, je dynamické. Takže vy se můžete dynamicky rozhodnout podle proměny, která šablona bude ta, která bude vidět. Tahle šablona se může dynamicky proměnou rozhodnout, která šablona bude vidět. Tím se tento problém naprosto vyřešil a všechno se redukuje na to rozhodnout se v tom extent, která šablona se bude dít. Tak. Ono to má řadu dalších otázek, jo. Tak dejme tomu, že teda podle proměny extence rozhodnete, jestli se bude dít. Tak já se vrátím sem, představte si zápis té šablony, tady nějaký blok, tady jsou nějaký mezery, nějaký bílý prostor, tady nějaký bílý prostor a tak dále.
Když já to začnu renderovat, kde zpracovávat, tak já potřebuju tady tenhle ten bílý prostor samozřejmě zahazovat, jo. Tady naopak potřebuji ten bílý prostor, tady potřebuji zpracovat všechno. Ale já se teprve dynamicky, já nevím, jestli tahle ta šablona bude někoho dívat, tomu nebude. Protože já začnu renderovat tu první, tady se byl první bílý znak. A já nevím, jestli mám poslat na místu, protože to je šablona, která je základní, která z nikoho nedědí, která se celá vykresluje. Nebo jestli je to šablona, která dědí, a to znamená, že ten výstup je nějaká... Ty máš si ten, že to si to jednou parcuješ. To jo, ale ty to parcuješ, ale stejně nevíš, protože, protože tam je ten runtime a compile time. A v tom, ty až tam zkušení víš, jestli to půjde. Tam je speciální případ je ten, že když se to vykresluje normálně, tak odsud se berou jenom ty bloky a to bílé místo se zahazuje. A tohle to se vykreslí celé. Když budeme na bázi JavaScriptu, teda Ajaxu, tak na Ajaxu potřebujeme zase zahodit tohleto a nás zajímají jenom ty bloky. Jak zjistit, kde začíná blok, jak zjistit, kde šablona dí. To byl poměrně velký problém, jo. Odstranit ty úvodní mezery, zjistit, jestli se bude dědit, ukončit vykonávání po mezerách, aby se nevykreslilo ten layout, aby se tady nevykreslilo z toho toto HTML, head a tak dále, protože to tam nepatří. My chceme vykreslovat jenom nějaké fragmenty, v případě, že jsme na Ajaxu. No, dobrou zprávou je, že všechny otázky jsou vyřešené a že to funguje. Když si stáhnete implementaci, tak to tam jde. Takže za prvé. Základem jsou bloky. Všechno se to označuje tímhletím blok, menu. Menu třeba, jo. Na začátku se používá ta mřížka. Ten znak mřížky je tam z toho důvodu, že jde o nějaký fragment stránky, nějaký blok. HTML obecně pro fragment používá mřížku. To znamená, znáte to z kaskádových stylů, mřížka značí nějaký div. Z URL mřížka značí nějaký blok. Ono by tam teoreticky tam mřížka být nemusela, zatím tam mřížka tam je, kdyby třeba si nějak rozšířila syntax, aby se to s větším nekolikrodovalo, používejme tu mřížku. Takže já si vytvořím blok, jo, toto je blok, který mi má vykreslit hierarchické menu. Udělám tady for each menu as item, v případě, že to není pole, tak to vypíšu, a v případě, že to je pole, tak na includeu, a zde používám jakoby magické slovo this, mohl bych tam dát menu, ale dá se napsat i this. Já jsem netěžil. A jediné, co přepíšu, takže parametr menu bude item. Takže se otvíráte na ten blok, parametr menu je ten item a může se takhle vykreslit hierarchie. K tomu jenom takovou pikošku. V PHPčku obecně, když vykreslujete jakékoliv záležitosti, tak on tam má takový strašně uchylný systém požírání posledních odřádkování za ukončovacím tagem. Takže když uděláte krásnou šablonu, tak to vypadne takový rozpadlý cosi. Někdo mě na to upozorňoval, myslím, CraftTrace to byl v tom, tak už dneska to funguje tak, že tak, jak hezky, když si hezky napíšete šablonu, tak vám to z toho hezky vypadne. Takže tohle to se vygeneruje. Tímhle tím způsobem se dá pomocí, to je ta rekurze. Jaké šamanej zdroje, jaké hlusný. No, to je jasný, ale... To není hajku, jako, ale... Ten je dělaný kvůli výkonu. A ten je hlusný. A čím je to, a čím... Čím je to hlusnější, tím je to výkonu. Davide, můžu dotaz? A když máš třeba ten blok menu, dá se na ten blok aplikovat modifikátor rovnou, nebo tam ještě musím udělat další blok s tím modifikátorem? Myslím, že se to dá aplikovat rovnou. Nakonec svislítko a... Ano, když je nám svislítko a třeba loader, tak se to vykreslí loader. Já si to i za ten input, jo, se dá loader. V tom případě bude tohleto normálně a ty všechny vyzamušené budou normálně. Kromě toho this, které znamená aktuální blok, tak je důležité, a to se zase vrátím, že já můžu inkludovat zde parent. Takže další svisítko parent inkluduje ten původní blok. No.
Takže kdybych já chtěl třeba do meta tagu jenom přidávat další tagy, nebo i do title, jo. Běžně si dělá, že základní stránka má nějaký title, kde je úvodní, nebo ne, kde je třeba PHP triky, jo. A na jednotlivý stránce si dám název toho příkladu, svislítko a zainkluduju ten úvodní, ten parent. Takže tam dáme include bříška parent a vloží se mi tamto původní. Takže to jsou ty dis a parent jako speciální názvy. Extends a block. Já jsem chtěl, tenhle ten způsob zapisování šablon má jednu poměrně takovou nevýhodu, která nemusí být, jako, nemusí si to při tom návrhu zdát, ale při používání to docela je otravné a člověka to pěkně sere. Totiž vy mu byste mu potřebovali na každý šabloně dávat extends na začátku a definovat bloky. A když dneska používáte šablonu, tak prostě do toho kontentu napíšete, co tam je. No. A teď najednou máte povinnost to celý uzavřít do bloků. Takže na začátku napsat blok content, nakonec blok content a nahoru přidat extend. Tak jsem si říkal, že by bylo dobré, kdyby tyhle ty věci mohly být nepovinné. Extend je nepovinný. Extend, protože extend se bere dynamicky, jak jsem říkal. Bere se z proměnné a vyhodnotí se teprve při zobrazování stránky. Tak extend je možno vložit jako parametr šablony. Stejně tak, jako se dneska nastavuje layout automaticky, tak se automaticky nastaví extend. To znamená, pokud je šablona spokojená s tím, že dědí z toho, co jí přidal prezenter, nemusí extend uvádět. A druhá věc, která je nepovinná, tak je koncový blok. Takže v případě, že chcete updatenout současný web na nový systém, tak jediné, co je potřeba, tak do těch jednotlivých šablon přidat na začátek blok content, čímž označíte, kde ten blok začíná. To bohužel už technicky odstranit nejde. Takže jediná taková změna, kdybyste chtěli přejít třeba ze starým systémem na nový, tak je tady, kde include dollar content, tak nahradit ta include mřížka content a na začátek přidat blok content. Nebo nějaký jiný blok, který používáte. To se nechá to defaultně? A vy tohleto je stále, jak bych řekl, je to jako dev ještě. Je to dev, takže aby tohleto fungovalo, takže v presenteru nastaví layout mode na... Jasně, jako to bylo, že jo. Ne, není to defaultně. A už jako je to můžete na produkční web, nebo padá to? Je to běžné produkční web. A to lomítko blok, je volitelný, to chceš jako nechat na furt, jo? Že to koncově je volitelný. No, no je to na nos, no. Proč by to nemělo být volitelný? No, protože to vypadá divně. Tak... No jasně, ale to je něco jako koncová PHP značka, jo? Jako nejistě, dobře. A tak jde to brát, pokud tam ten blok bude jenom jeden jako nějakou určitou meta informaci, že no, od teďka je to prostě meta blok, že jo? Jakmile začneš nový blok, tak vlastně začneš jiný blok. Já vám řeknu, proč... To bude to být jiný blok, že jo? Nemůže. Tak to musí... Já jsem to chvíli zmíval, teda... Představte si, že já tady, kdyby byl ten úvodní blok nepovinný, no, kdyby byl úvodní blok nepovinný, tak jednak nevím, jak se ten blok jmenuje, který tam definuje, ale dejme tomu, že to bude content. Tak nikdy nevím, jestli on začíná tady, nebo už tady. A mohlo by to být nesrozumitelný, proto jsou tam dvě věci, které jsou nesrozumitelné. Název bloku a kde začíná. Tak si říkám, že je lepší ho mít ten začátek jako povinný a tím se to vyřeší. Určitě. Protože drtivá většina bloků, protože drtivá většina strany obsahuje jenom jeden blok, tak je nepovinný. A když jsem používal, tak jsem používal nejvíc asi vše bloky. Jako v té starší verzi. Když přehodíš jaký starý projekt do bloku, tak vlastně jenom na začátek spíšeš blok content. Ale je to věc, která je to skutečně jenom, je nepovinný skutečně jenom jeden, jo? Takže no, dva jasný, už najdou. Šlo by udělat, aby byly dva, ale to je jenom úspěch té situaci, aby člověk... Aby si s tím příjemnil život, ale aby nešlo to na úpornost, rozumitelnost.
Tak já tak já bych to sám víš, například prázdné znaky na konci, ten blok neukončí. Pokud ho neukončí, tak se to bude do konce stránce. Tak to je dobrá, když necháme jakoby ten layout uvozovka jako první stránku, tak vlastně když bychom jakoby ten content, tak ten první znak na ty řádky bez bloků, co jsou jako mimo blok a přejka. Myslíš třeba to, co je tady? No. Tak to se právě zahodí. To se zahodí. To se berou skutečně, jenom tohle to se bere. Tak. Interně to funguje tak, že on tohle zapouzdří do nějaké funkce, která dostane vygenerovaný nějaký shared název. On si sám řeší hierarchii, jak jsem přepisoval funkce, jaká je ta aktuální platná, jaká bude, když zavolám list, jaká když bude zavolám parent. Jako tímhle tím způsobem se to... Jako chápal bych, že ten konečný blok, prostě jakmile začnu třeba blok menu, tak vlastně to, co platí od toho bloku menu do konce souboru, bude blok menu. Ano. Tak to chápu, to je v pohodě. Takže já třeba můžu udělat i tu situaci, že já teďka nevím, jestli tady A nemám tady. Já tam nemám ten layout, tady mám tady ten příklad toho vnitřku. To je typický layout, no? Takže já si tady můžu nastylovat tři bloky. Drtivá většina stránek přepíše blok include. A může v něm H1 tak označit blokem title. Tím přepíše i blok title třeba. Některé ze stránek, které nechtějí sidebar, třeba na e-shopu část, kde se objednává zboží, tam nechceme uživatele mást sidebarem, myslím, kde se vyřizuje, dokončuje objednávka, tak tam prostě přepíšeme ten sidebar a zrušíme ho. Přepíšeme ho prázdným blokem. Můžeme ho přepsat blokem, kde bude include parent, takže se naše původní a přidáme pod to ještě nějakou informaci třeba. Tímhle tím způsobem se vás těma blokama manipulovat. Technicky praktická, že se tam necháš. Tak kdybych přepsal ten sidebar jako na prázdnej, tak většinou sidebar mají třeba jako margin daný ve stylech, takže vlastně by tam furt ten div z ID zůstal. To je tak, že dobře. Dobře, jako, to rozpadne, že? Jako dáš dovnitř, když. No, jako, že by to bylo oblokované takhle zvenku. To už asi je. A to už potom zase musíš na to pamatovat ve všech těch sidebarech, které budeš ti někde náhodou přepsat. Ono obecně, já ještě se vrátím tak. Jak jsi říkal, to dá jako ven, tak nemůžeš už ho extendovat, jo? Můžeš to udělat tak, můžeš tady udělat blok sidebar outer, jo? No je, jo. Když se zrušit celý, tak zrušíš ten sidebar outer. A tenhle ten používáš jenom proto, aby ho rozšířil svoje nějaké položky. Jenom, že tam se zbytečně jako bych ochrál musel. Zbytečně. Tak to no, já jsem tady narazil na ten compile a runtime. Stránka je popsaná. Aha. Compile versus runtime se týká... Jde v podstatě o to. Jde o to každou šablonu naparsovat. To parsování a zpracování šablony, to je ten compile time. A potom to, že se ta šablona našetuje, ten runtime. V podstatě, kdyby nám nezáleželo na výkonu, kdyby výkon pro nás nebyl, v okamžiku, kdy se objeví kvantové počítače, nebudeme na tímhletím uvažovat a mezi compile time a runtime nebude rozdíl, bude jenom jeden time. Dneska situace je taková, že realita rozlišuje mezi compile a runtime. Compile je to, co se vyhodnotí pouze jednou, pokud se změní šablona. Ten může trvat jak se dlouho, to je jedno. Cokoliv, co se týká kompilace, každý skript by měl být napsaný tak, aby byl srozumitelný, přehledný, nezáleží na tom, jak dlouho trvá. On to ten první uživatel přežije. Prosím? To ten první uživatel přežije. První zkušení to přežije vždycky. Ale ten runtime musí být strašně rychlý. To je přesně o té dynamice. Jo. Čím je to dynamičtější, tím více věcí přesouvá na runtime. Čím je to statičtější, tím víc věcí se přesouvá na compile. Z toho důvodu ještě další věc, která byla potřeba tam jako hodnotit, tak bylo to, aby ten výkon byl potom možná maximální, aby prostě fakt to běžlo, aby to běžlo velice rychle. Představte si, že vlastně každá aplikace dneska mete začíná tím, že někde se tam nainicializuje filtr. Inicializuje se tam curly bracket se přidá. Je to potřeba při jednom z milionů requestů, když přešel. Je to potřeba při tom prvním requestu. Všichni další uživatelé, dokud nezmění šablonu, tak ten filtr inicializují zbytečně. Ten filtr se použije jenom jedno.
je to tam řešeno tím způsobem, že místo toho, aby se přidával objekt filtru, tak se přidává jeho název. Takže to nestojí cirka nic, není potřeba žádný objekt vytvářet, ten objekt se vytváří, až když je ten filtr potřeba. Tady společně s tímhletím jde druhá věc, že bych chtěl rozšířit ten filtr curly bracket, aby to daleko lépe konfigurovatelný. V okamžiku, kdyby bude lépe konfigurovatelný, potřebuji vytvořit si objekt a potřebuji ten objekt nakonfigurovat. V tu chvíli už se nevystačím s tím udělátkem, že zavolám register filtr, kterému předám řetězec a ten řetězec se převede na objekt teprve v okamžiku, kdy je to potřeba. Ale potřebuju skutečně kód, kde vytvořím ten filtr, nakonfiguruju nějaké parametry, přidám nějaké další udělátka. Z toho důvodu na šabloně vznikla událost on prepare filter, která je volná v případě, že je potřeba připravit filtry. Jednak je zaregistrovat, nainicializovat a tak dále. Control, nebo presenter, což je vlastně jeho potomek, automaticky na tuhletu událost napojí metodu Timplay Prepare Filters. Něco k pěti. Desítku. Tak dvěkoli. Dvěkoli a dvě desítky. Kofolu ještě. Dvěkoli, dvě desítky. Kofolu. Takže místo, kde se registrují všechny filtry, tak k tomu je teďka k dispozici tato funkce na presenteru, třeba na base presenteru, kde si můžete tyhle ty filtry zaregistrovat. Zde vidíte, já jsem schválil místo jak dřív, když jsem použil řetězec, tak dnes si dovolím klidně vytvořit instanci. Tu instanci bych mohl nakonfigurovat a tak dále, protože tato metoda bude volána skutečně jenom v případě, že ten filtr je potřeba. Takže v tom compile time, jo, v tom runtime není potřeba. V compile time jsou potřeba filtry, v runtime jsou potřeba helpery. Sem patří inicializace curly brackets filtr. No a s tím souvisí druhá věc, kterou možná uznáte, že tento filtr je výchozí. Takže není potřeba začínat úplně každý projekt s tím, že si v Baseu registrujete tento filtr. Je tam. Pokud si přepíšete template, tak ho tam mít nebudete. Je rada, že byste zavolali parent template. Tím, že by to šlo rozšířit, nebo že si možnou to rozšířit, tak já bych chtěl vůbec samotný ten filter rozsekat do několika souborů, aby bylo vidět, jak to rozšířování může být řešené. V prvé řadě je potřeba sjednotit věc, to je vždycky, jak se použije nějaké to makro, tak se tam dávají nějaké parametry. Každý by si na to parsování těch parametrů napsal nějaký regulární výraz nebo něco takového, čímž by každý makro fungovalo trošičku jinak, mělo trošku jinou syntax a měli různé bugy, každá syntax by se chovala trošku jinak. Z toho důvodu dneska filtr obsahuje standardní parse parametrů. Konkrétně jsou tam dvě metody, jedna, která získá jakýkoliv token na tokenizaci, takže když já mám třeba metodu, já mám makro link, jako první parametr je uvedeno cíl, kam to má jít a pak jsou nějaké další parametry, které tvoří pole, tak ten první získám jako token a ten zbytek nechám převést na pole. To pole můžu, abych tam nemusel vzat klasické PHP, je pole array, do závorek a teďka ty prvky, tak to array kolem to ohraničující se tam nepíše. Není to tak, že by bylo nepovinné, ale je to zakázané. Protože kdybych chtěl jako první prvek uvést array, tak bych nevěděl, jestli je to první prvek, nebo jestli jsem to obaloval celé. Prostě nebylo by to jasné. Jo? Takže z toho důvodu to array ohraničující se nepíše. Takže druhá věc, která je nepovinná, tak kolem symbolů nebo řekněme řetězců alfanumerických není potřeba uvádět závorky. Ale může se. Takže je možné uvést třeba cycle, vytvoříte si makro a dáte tam od čárka even, a převede se nám to na pole s těma to dvěma řetězcema. Chci mít čer. Ne, tak to je 10, 11, 14. Ale my máme na zpátek ještě.
Můžu jakým způsobem využít pracování? Tam asi ne. Co? Jakým způsobem využít to pracování a jak to funguje přesně, jak se to dá zjednodušit ten zápis? Já mám na to připravenou stránku, ale já jsem si říkal, že to zatím nebudu publikovat, abyste byli tady jako ve výhodě dneska, že to máte z první ruky, takže já až se dostanu domů, tak to tam dám. Každopádně můžete tohoto využít tak, abyste vytvářeli vlastní makra, které budou mít kompatibilní chování s jinýma makrama. V tuto chvíli celý filtr, všechny jeho makra používají tady tyto parcovací parametry, takže zápis parametrů bude u všech i uživatelsky přidaných maker bude zhodný. A to je třeba strašný na Django tady to. V Django to je všechno velmi podobně a parcování parametrů tam má každý filtr zvlášť. Jo. A je to ten bordel jako svině. To je přesně. No, poslední takový bod. Poslední takový bod se týká snippetu. Co to jsou snippety? To jsou takové části stránky, které lze posílat při svém požadavku samostatně. Tak já zase zaroluji zpátky. Když už jsem to připravil, tak jak se trošku užijete. Který si dáme dneska. Třeba tento. Tím, že je všechno definováno jako funkce, a ještě vlastně je dostupná globálně, tak a jak jsem říkal, je vyřešený ten problém s tím, že Ajaxový požadavek nenaparsuje při naparsování šablon, nenačítá nic, tak já jsem schopen jakýkoliv blok zavolat extra. Takže když já budu chtít teďka mít Ajaxový požadavek a budu chtít odeslat jenom tuhletu část, tak ho můžu úplně s klidem odeslat. Má to ale určitá úskalí. Já začnu trošku historicky. Ta podpora toho Ajaxu v Nete byla, nebo vlastně Nete bylo vytvořeno tak, že jsem ho potřeboval na své projekty, které jsem dělal. Takže jsem si ho vytvářel ruku v ruce s tím, co jsem programoval. Takže všechno, co tam bylo z praktických důvodů. Když jsem někdy udělal chybu, že jsem tam přidal funkci proto, že jsem si myslel, že bych ho mohl potřebovat, tak jsem ho nikdy nepotřeboval a takové funkce naštěstí už jsem je zrušil a už tam takové věci nejsou. Všechno je tam z nějakých praktických důvodů. Když jsem tam přijal podporu pro Ajax, tak jsem v té době neměl moc zkušeností s Ajaxem. Prostě viděl jsem, že Ajaxové aplikace existují, že to funguje. jQuery jsem věděl o tom, že něco takového existuje, nějak jsem to nepoužíval, netušil jsem, neměl jsem to prakticky ověřené. Taky ono je to několik let zpátky, já myslím, že v podobné situaci jsme tady byli asi všichni. Vytvořil jsem tam nějakou extrémně hloupou implementaci, která byla záměrně hloupá. To byl jenom koncept na ověření, jestli to takhle půjde. Fungovalo to tak, že se na začátku zaplo bufferování výstupů. Celá stránka se vyrenderovala, ale zahodila a jenom ty určité snippety se vykreslily. Šlo mi na to vyzkoušet, jestli toto je svým způsobem cesta. Samozřejmě to znamenalo, že ta zátěž a ten server, že ten server to musel třeba kvůli jednomu snippetu musel vykreslit 100 kilovou stránku. Tohleto tam bylo jenom nějakou krátkou dobu, já jsem to pak nahradil tím, takovým geniálním řešením, za který do dneška sklízím. To bylo hůře. Zavináčová magie. Je dobrá, jako když... Že jsem na začátek dá if, nakonec, konec ifu, celé se to vlastně nesparsuje, jo. Jenom tady těsně před tím snippetem se ten if ukončí, aby se ten snippet načetl a ten if se začal. To působí jednak naprosto nečitelnost těch generovaných stránek. A právě jsem to pochopil, co jsem vždycky psával. Otázka se, ale prostě víš, jo? Ne? Naprosto odlehlo serveru, on nemusel kreslit. Nekreslil nic jiného, než co potřeboval, jo? Perfektní řešení. Ale představme si to, že tady začíná nějaký třeba to C-čko, že je for each, jo? A ten blok je uvnitř. Jak já se k němu dostanu, no? No, já pokud tady mám if, tak já ho nemůžu tady ukončit, že jo?
já ho musím končit zde. Přesně. Tady ho zase začít a tady ho končit. Což je ojeb, tak jsem si říkal, zkusím jenom jako testovací způsob, kde se tady dál zavináč a ten zavináč udělal to, že se to tady ukončil a tady znovu otevřel. Přesně. Tímhle tím způsobem se to vyparsoval, což ve finále jako ten zavináč, no, to bylo fakt jenom jako takové řešení, jako další koncept, kterým by se dalo jít. Koncept, který vlastně by byl dobrý, ale pohořel na tom, že v těch zavináčích si nikdo nevyznal. Nikdo, i když je to naprosto logické a jednoduché, tak nikdo ve finále všichni dávali zavináče všude. Ale to fungovalo. To fungovalo. A když dali zavináče všude, tak to se nám mohl dát ten output buffering, protože jsem vlastně vykresoval všechno. Bloky jsou s tím způsobem řešení. Já mám přímý přístup ke každému bloku. Tenhle blok můžu rovnou vykreslit, aniž bych potřeboval generovat stránku. Jednoduché a geniál. Až na drobný problém. Za prvé. Potřebuji vykreslit tento blok. Nebo tento, řekněme si tento blok, co vykreslit. Snippet požaduje znovu vykreslit blok slide. Kolik je var? Ej. Takže se zavináč, jo? By ti jinak chyběli. Řešení je takové, že blok, teda snippet, se od bloku liší tak, že nedostává parametry ty, které jsou kontextu, ale dostává jenom ty parametry, které přidám šabloně. Takže ty, které přidám do template, tak jsou tady k dispozici. Ostatní tady k dispozici nejsou. Tím pádem lze samotný blok vykreslit. Tak, a teď si představte druhou situaci. Zde bude vložena komponenta. A ta komponenta má tenhle ten snippet, který potřebuji vykreslit. To jsem se nepředstavil. Jestli máte nějaký nápad. Děláš takhle. Počkej, ještě jednou na ten. Už to ještě jednou. No. Ano. To jsem nepochopil teda. Taky jsem to nepochopil. Zkus to nějak na tom kódu možná prakticky. Zkus to pomáhat. Zde vložíme datagrid. No. Ten datagrid má nějakou komponentu, kterou tady potřebuje vykreslit. Nějaký snippet. Ano. Jak ho vykreslit, aniž bych dospěl k tomu, že tady nějaký datagrid je, tady někde vložen. Jo, ještě jednou. Ty už máš řešení a zkoušíš nás, nebo nemáš řešení? Nemáš. Protože jsme neřešení, tak tady nikdo nechápe, tak tady to asi... Počkej, takže ještě jednou, máš tady nějaký datagrid, no. Okej. Okay. Zkus to komponentně příkladově jako. Potom si malování a nakreslám to. Mám ve stránce vám vloženou komponentu datagrid. Jo, aha. To je to Cčko. Ta komponenta má nějaké snippety. Ano, dva snippety. Já potřebuji nějaký snippet znovu překreslit. Ano. Řekněme třeba jako nějaká data area. Vznikne Ajaxový požadavek. A ty to chceš překreslit jak tamhle nahoře Ačko? Ne, ty bys chtěl překreslit ten Ačko, jenže to by jakoby ten, on se konstruuje v tom Cčku, jestli jsem zrovna pohledal. To Ačko se tvoří tady, takže když se generuje tahle stránka, tak se toho tvoří. Jenom Ačko v tom datagridu, nebo jenom to Ačko nad tím datagridem, protože tamhle ještě jednou. Mně chybí zatím ten link, že bych mohl říct, že to, co chci kreslit, tak je Ačko tam toho datagridu. Jako to Ačko a Bčko Blyout to existuje nebo neexistuje? Ne, tyhle si jsou úplně mrtvý, že jo, to teďka. Hele, obecně, já to řeknu jinak, toto je téměř ten nejmenší problém, který jsem s těma blokama měl. Já to spíš říkám, protože to zatím není vyřešené. Že byste taky ten nejmenší. A těchto věcí vám nemůžu říct, že to bude za týden, nebo kdy to bude, nebo zítra, já nevím. No. Ale toto je prostě poslední věc, která zbývá vyřešit, aby ty snippety fungovaly tak, jak si představuju. Jinak všechno, co jste tady viděli, poslední revizi funguje podle mě perfektně, výkonně, dobře. Ty jsi říkal, že jako ta Ačko jako by je nějaký název funkce šílenej, který by šlo normálně zavolat. Ale kde je to Ačko, kde je, v který šablon, kde to je? Tyhle, hodně ty Ačko a já nevím, kde ho mám najít fyzicky. Musí se ty komponenty upravit tak, aby si nad tím počítali, aby tento požadavek dokázal ta komponenta vyřešit. To znamená, problém je, že já vlastně nevím, kde to Ačko mám hledat? To je jediný problém.
Davide, když to přijde, tak to by šlo nějakou knihovnou. Všude. Ne, to by šlo nějakou knihovnou, to by nějakým volem, jako je to trochu prasečina. V Googlu, ne? Já si, že ty tady budou dva, který to Ačko je stejný. To není špatný nápad. Což není vlastně špatný nápad. Veškerých aplikací v textové podobě. Je datagrid a on má stránkování nahoře i dole. Je to řek, že jo? Vykreslí se mu stránkování nahoře. Nechápu, ale... A teďka je, a mají... To volání by mělo, že jo, přímo jako jasně říct jenom jeden, jakby. Na to volání by měl odpovědět jenom jeden. No jasně, ale prostě neplatí rovnost, že jedna komponenta znamená jeden blok na stránce. Protože to může být vykresleno víckrát a může to být někde jiné. Takže toto je, toto... Já a dostanou v rámci toho volání voláš vždycky jenom jeden, jako nemůžeš kliknout na dvě komponenty na jedno. Takže to ne, v rámci toho URL, jakoby toho volání. Tak můžeš specifikovat přesný místí. Jakože by se ti změnil horní stránkování a spodní. Ono obecně nejde o to, že bys specifikoval blok, který potřebuješ. Ty v URL specifikuješ akci a ta tvoje akce způsobí, že se přikreslí některé části stránky. Tady zatím není vyřešený ten vztah. Zatím komponenta se nedozví o tom. Komponenta zatím nedostane signál se kreslit. Jo? Komponenta dostane signál se kreslit, protože tady je zavolána. Já tady zavolám VR. Tak ona se kreslí. Ale toto mi nekreslí, my jsme tady skončili. A jak tohle to nekreslí? A já potřebuji ještě zavést tu vazbu, aby komponenta, i když ta stránka nebude kreslit, tak aby se dalo požádat jenom tu komponentu, aby jenom ta komponenta ta se vykresla. V tuto chvíli já můžu požádat komponentu o to, aby provedla nějakou operaci. To jsou ty signály. Ale není tady zatím vztah, abych požádal komponentu, aby překreslila některé své části. Toto je potřeba do frameworku přidat a v tu chvíli celý ten systém bude kompletní. Jo, toto je věc, která... Jakože já nemůžu se zeptat, aby se překreslil nějaká jeden snippet, ale že můžu říct, třeba zavolí se nějaký handlere a ten zavolá, aby se překreslil. On v podstatě dneska v tom, ty tam řekneš invalidate control, jo. Nebo ale invalidate už tam, snippet. Že? Nebo invalidate snippet, ale už tam chybí ten moment, kdy už tam chybí ten vyvolávač na to překreslení. Takže on tě zavolá, že došlo k nějakému signálu, na který ty reaguješ, ale chybí tam to... Nevrátí tam, se ti jako by. No, ale už tam není ten, ty invaliduješ, ale už tam není ten moment, kdy ty to vykreslíš. Kdy mu přidáš tu šablonu, aby to vykreslil. Můžu, jsou už ty bloky. Tak jestli to chápu dobře, tak vlastně já dokážu říct datagridu, aby se překreslil celý, aby se mi poslal jako celý. A nemůžu říct datagridu, že chci pouze třetí řádek. No to může... Jakoby blok číslo 3 nebo ten datagrid na to může přijít sám, jo. A on si překreslil ten třetí řádek. Ale není tam ten moment, kdyby byl zavolán ten datagrid a řekl se mu, překreslí se. Protože v tom Ajaxovém požadavku se ta šablona nekreslí. V tomto novém, jo? V tom starém se přes ty ify došlo, přes ty zavináče, že se došlo k tomu datagridu, ten datagrid byl zavolán, on se vykreslil jenom ty své snippety. V tomto systému je to zahozeno kompletně. Takže zbývá vyřešit nový způsob volání toho, aby se ten... Ten datagrid by musel obalit do nějakého speciálního bloku. Podle mě cesta je v tom compilu to někam prostě uložit. To je, ano, přesně to je ono, to je proto tady vzniklo i to widget, že já si zapamatuju, no. Jaký widgety na té stránce byly, a pak tyhle ty widgety budu moc... A ty budu mít někde uložení prostě, a se na ně šáhneš, jo? To je přesně ono. Od 5 minut. Od 5 minut. Tak jsme se shodli, ne? Tak proč? Proč tady něco řešíme? On to má David vymyšlený, on jenom dělá. Jo, no právě. On to jenom nenapsal v tom vlaku, jo. Proto ještě na tím nesedu. Má to doma, jenom to ještě nekomitnul. Pešky. Tyhle týden nemá moc čas. 10-15. Ale já to mám to. Dobre, chvilku to bude trvat. Já buď vyrážím hned. Ale bloky můžeš. 15 bude vlastně než to. Nete, autem. Já vrátím vám. Já vidím, ty máš všechno teda kole. Prosím? Padla prezentace. Ty tam nemáš nějaký... Hodo! Žádný děkujeme ní. Děkujeme odejít. Ty nám fakt končí jenom těma otazníčka.